Party na kolečkách. Kdy? Ve 20.00 v divadle Archa 18. ledna. A bude to uvádět? Eva Holubová a Ladislav Angelovič. Kdo bude hrát? Skupina The Tap Tap. A kdo budou hosté? Hosté budou Petr Čtvrtníček, vy, pane Tomáši, Edita Adlerová, Jana Richterová, Robert Nebřenský, Tomáš Průša a spoustu dalších. Výtěžek bude věnován komu? Na výstavbu vzdělávacího centra pro lidi se zdravotním postižením. Studio.